Star Wars 100 korun. Star Wars 100 korun. Řekněte mi nějakou postavu, která začíná na P. 5 sekund. Padná mi dala? Super, hezky. Gratuluju. Děkuju za hru. Hezký den. Star Wars za 2 kila. Dobře, jdeme na to. Jak dlouho byl Han Solo zmražen? 4 roky. Rok. Star Wars za 100, prosím. Star Wars za 100. Jaký herec je v každém Star Wars filmu? Jaký herec je v každém Star Wars filmu? To je dost super. 5 sekund. Fakt jo? Je to nějaký herec, který hraje droida? Třeba R2D2. Bohužel ne, je to Anthony Daniels, hraje C3PO. Děkuji za hru. Vítám vás u šlechtického kvízu, jaké téma a jakou částku si vybereme. Tak já zkusím